Ahoj, všechny vás zdravím. Dneska se naučíme, jak nakreslit hlavu německého ovčáka. Budeme k tomu potřebovat tušku a gumu. A taky nějakou předlohu. Já jsem si vzala tady k předlohu tohoto krásného německého ovčáka. A nakreslíme si takovej jednoduchý základ. Takže nejprve nakreslíme kruh. Nevím, jestli to tam vidíte. Jo, nevidíte, takže to trošku zvýrazním. Tak, když máme tento kruh, tak ho rozdělíme na polovinu. A potom ještě na další polovinu. Pak horní část rozdělím a teďka budeme protahovat tady tuto čáru nahoru, tady budou vlastně uši a tady ta spodní část. Tady potom bude krček a tady tato horní linka nám ukazuje, odkud povede nos. Uděláme ho vlastně takhle jakoby ze šikma. Takovou čáru. Je to tam vidět? Trošičku, ano. A pak tady tuto čáru, co máme poznačenou, tu polovinu, tak zase uděláme čáru směrem tak stejně s tou horní. Tak přibližně. Nemusí to být úplně přesné. Si to přiblížím trošičku. Na tohle. Vezmeme tušku a namalujeme si ouška. Tady nahoru. Ouška má rovné, takové střímené. Má je přibližně dlouhé, skoro jak polovina tady této části. Takže má hodně velké ouška. Teď druhé, zadní ouško. Tak, to bychom měli. Teďka půjdeme na čumáček. Takže tady tuto část. Ten německý ovčák nemá úplně rovnej ten nos, ten horní čas, ale má to směrem jako trošičku dolů. Takže tady ten konec se trošku vygumuje. Mm.
teďka směrem dolů budeme kreslit, tak lehce. Vlastně až tady k tomu kruhu, kde nám končí. Tady se otáčíme a jdeme směrem tady. Tady to ukončíme přibližně, jak se nám to tady zahýbá. Jo, tak tady přibližně by to měl být konec. Zase něco vygumujeme a na to lépe vidíte. Teďka namalujeme tady k nos. Má ho spíš tak do kulata. A tady k tu část trošku ne úplně až do toho kruhu nebudeme malovat, ale vlastně to tady trošičku jakoby vyrovnáme, ten pes to nemá, ten německý ovčák až takhle úplně kolmé, ale trošičku to zvedneme a pak dorovnáme do toho čela nahoru. Zase to vygumuji, ať vás to tady neplete. Pak namalujeme oko. Oko je úplně tak stejně, jak to mají lidi. Prostě jak to tady končí, ten nos, tak uděláme takovou čáru rovnou. A víme, že prostě tady v těchto místech bude vlastně začínat oko. To přiblížím. A oni vlastně to oko se pak táhne, jako by mělo by být směrem, nebo ne směrem, ale v rovině, jak je tady to ouško, tak a i tady je vidět. Jo. Tady do té roviny toho ouška. A tady, jak nám končí ten kruh, tak tady budeme pokračovat dál a bude tady vlastně horní část krku. Tu uděláme spíš tak hodně doširoka. A tady nám vlastně polovina ukazuje, kde by měl začít spodní krk.
a teď už je to opravdu celé. Tak, já se s vámi loučím a děkuji vám za zhlédnutí a uvidíme se potom u dalšího videa. Ahoj!